děkuju za to, že jste si pustili tohle video. Já jsem Ondřej, obyčejný muž, a teď máme tady video o tom, co jsem dělal v roce 22. Minule jsme si řekli, že na konci prosince 21 jsem chytil covid, takže leden jsem dotahoval marotku, dával se dokopy, takže jako nebylo to nic moc. V podstatě jinak jako takovej běžnej měsíc, zajel jsem si do Olomouce, taky do Karviné jsem si udělal výlet, už ani nevím, co jsem tam řešil, myslím, že jsem jel něco vyřizovat, ale jako hned někde u toho obchodního centra houby, jel jsem tam pro nějaký papíry z nějakých rekvalifikací nebo školení, no nevím. Ale bylo to někde u nádraží, jsem to tam jenom od někoho vyzvedával, takže OK. S tím, že to srdce docela blbnulo, protože jak jsem vám říkal, jo, v tom říjnu byla ta fibrilace, nasadili mi léky, do té doby jsem bral buď jeden lék, když mi bylo blbě, nebo žádný léky. A no a po té fibrilaci najednou bum, asi 6 léků, které samozřejmě mimo jiné způsobovaly i zavodnění, takže opravdu jsem se cítil, jak kdybych byl totálně přežratej furt a přechlastanej. No, takže fakt mi nebylo úplně nejlíp, srdce vůbec nezvládalo, takže chůze v tom prosinci i v tom lednu, jo, opravdu někde na 2,5, maximálně 3 km za hodinu, no hrůza. Jo, samozřejmě do toho práce, chodit na oázu, díky Bohu a díky vám všem, mi milí kolegové a šéfe, za to, že jste mě vozili, protože šéf, když jel ráno do práce, tak vždycky na mě počkal, aby mě tam odvezl, nebo kolegové pro mě přijeli na zastávku, takže fakt díky. Jinak bych opravdu to fakt buď nedával, nebo bych přišel hodně, hodně pozdě, až po začátku směny. Takže víceméně takovýmhle způsobem proběhl ten leden. Potom přišel únor, kdy jsem si podruhé v životě koupil nějakou sukulent, takže ne přímo kytičku, s tím, že poprvé a zatím naposledy jsem se podíval do Kojetína. Doporučuji rybářskou baštu všem, kdo tam byli. A vyzkoušel jsem Samsung DeX, což je platforma, kde tenhle ten mobil vezmete, připojíte káblíkem k počítači a máte vlastně všechny ty data, co jsou tady, můžete s nimi pracovat, víceméně se vám to naklonuje a tak dále. Můžeme když tak udělat nějaký video někdy přímo o tom Samsung DeX. S tím, že na konec února byla naplánovaná operace těch dutin, no a toho nosu, myslím, že na 25. jestli se nepletu, to bych se musel podívat. No každopádně přišel 19. únor 22. Ráno jsem se zbudil a bylo mi divně. Bušelo srdce, podívám se, hele, puls 130. Po probuzení, v klidu. To není dobrý. Tak jsem chvíli počkal, snažil se to rozchodit a nic, nevadí. Nebylo to tak vysoký, bylo to 100, 120, někdy 130. Tak jsem prostě se sebral, šel jsem do práce. S tím, že kolegovi, který chodí brzo ráno, sociální pracovník, jsem říkal, hele, je možný, že mě budeš muset vystřídat. Mimochodem díky, Ryšo, tímto tě zdravím. Možná budu muset do nemocnice. Začal jsem v 7, no a bylo 8:30 a fakt se nic neměnilo. Když jsem takhle seděl v klidu, tak jsem měl puls třeba 90-100. Když jsem šel ke dveřím třeba dotfouknout klientům, jestli nejsou napití nebo něco, tak to bylo 130, 150, to jako není úplně super. Takže jsem volal do nemocnice, co a jak, že jako se cítím dobře, ale že prostě ten puls je vysoký a že tam je ta fibrilace naměřená. Tak jo, přijďte, jestli to zvládnete. OK, přijdu, zvládnu. Takže jsem šel na autobusách takovým cvak, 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 takovým pomalým tempem jako lenochod, jo, nějakých, já nevím, 25-30 minut, cesta, která normálně trvá 10 minut. Dojel jsem do nemocnice v domnění, že všechno bude OK, že mě dají kapačky, poležím si tam, po obědě mě pustijou, takže ve 3 hodiny vystřídám kolegu, který mu končí v pracovní doba ve 3 a super. Jo? S tím, že teda paní doktorka mi řekla, ne, jako žádná kapačka, žádný čekání, minule jsme taky čekali, čekali jsme 3 dny, musela být verze. Když jste naposledy jedl? Tam, no já nevím, kolem 8:30. 8:30, 9:30, 10:30, 11:30, 12:30, 1:30, 2:30, 3:30, výborně, takže někde po druhé hodině můžete jít na sál. Vzala mobil, jo, výborně, takže někde kolem 14:15, 14:30 máme volno, tak dáme tu verzi. Takže hned v ten den mě udělali tu verzi, pak mě tam nechali ze 2 dny a pustili mě domů, takže takový byl konec února.
Jo, pak byla samozřejmě neschopenka nějakých, já nevím, pár dní, jo, abych se z toho dal dohromady. Ono přece, když dostanete ránu vysokým napětím, i když člověk spí, tak není to úplně super. A pak přišel březen 22 a poprvé v životě jsem se podíval do Jablunkova, nebo po druhé, ale poprvé jsem si ho fakt trošku prošel a docela se mi to místo zalíbilo, jo, fakt je to docela pěkné město. Jsou tam výborný spoje s Třince, kousek od tam je návsi, železniční stanice, kde stojí skoro všechny dálkové vlaky, takže jako spojení docela OK. Mezitím jsem ještě v březnu navštívil Ostravu, jako vždy jednou, dvakrát do Olomouce, takže takový obyčejný měsíc. A potom přišel duben a v dubnu 2. konkrétně jsem poprvé v životě navštívil Valašské Meziříčí. No, dá se říct, navštívil. Prostě jsem vylezl na nádraží, zašel jsem někde do nějaké té obchodní zóny, do nějakého KFCčka, Mekáče nebo něco, tam jsem si sedl s jedním člověkem a tam jsem si pořídil tenhle ten konkrétní mobil Samsung Galaxy S20. Byl asi půl roku starý, takže ještě se zárukou, takže super. A pak jsem taky navštívil nějakou malou vesničku Luká. To nevím, kde to přesně ani je, co jsem tam dělal. Každopádně to je někde u Olomouce, v Olomouckém kraji, a to je prostě, jako by se čas zastavil. Prostě ne v tom špatném slova smyslu, ale v tom dobrým. Prostě takový ten rybníček, klasický starý domy, jeden obchůdek, jo, který otvírá v 8 hodin dopoledne, zavírá ve 4, jo, jedna vietnamská večerka. Jo, jedna hospoda, která otvírá ve 3 hodiny odpoledne a zavírá o půlnoci. Takže fakt jako takový, jako líbilo se mi to, jo, takový fakt, prostě taková cesta do minulosti. Ale ne v tom špatném smyslu, ale spíš v tom dobrým. No, pak přišel květen a poprvé v životě jsem se setkal, nebo zúčastnil setkání Royal Rangers, což je něco na způsob skautu, junáku a podobně, ale je to křesťansky zaměřená organizace, kde se věnuje dětskám a mládeži. Hele, pokud milujete děti, máte rádi to blbnutí, řev, rachot, to, jak jsou děcka živí, je to úplně ideální pro vás. Pokud ovšem jste člověk jako já, který prostě má raději klid, radši spíš si popovídat, tak prosím vás, necpěte se tam, fakt to není ono, opravdu... Ty 2 hodinky mě stačily na další hodně dlouhou dobu a myslím si, že jestli se tam někdy podívám, tak za hodně dlouho. Jako je to super, ale fakt, opravdu je to extra akční. Možná je chyba v tom, že já jsem byl v té části, kde byly ty malí děcka, pak tam bývají i skupinky s většíma děckama, kde už se hrajou třeba nějaké stolní hry, deskovky. To by možná bylo lepší, tam jsem bohužel nebyl, protože jsem byl jako doprovod jedné rodině, která má malé děti. Takže v té části s malýma dětma, fakt pokud máte problém s hlukem, rachotem a chaosem, nechtějte tam být. Jo. No, potom ještě se dívám, že tady mám poznačeno, že jsme měli zase další grilovačku na Oáze s písničkama, muzikou, takže všechno v pohodě, takový běžný měsíc. Samozřejmě zase Olomouc, myslím, že do Prahy jsem jednou jel, nic extra zajímavého. Potom byl červen a to bylo víceméně zase, jo, práce, nějaký návštěvy Olomouce, ale nastala zásadní věc, potvrdilo se mi, že mám zelený zákal, nebo potvrdilo. Přišel jsem za doktorkou, že vidím takovou jakoby mlhovinu, takovou duhu kolem všech světel. Tak udělali nějaké měření a ono, bum, zelený zákal. No, to není dobrý, to je nevyléčitelný v podstatě, dá se to zoperovat, ale není to úplně ideální, takže kapky a kapky a kapky. Takže od té doby, od června 22, non-stop si kapu do očí, ze začátku jednou denně, teď už ráno i večer, dokonce ráno 1 kapky, večer 2 kapky. No, není to super. Mimo to jsem měl i laserovou operaci očí, ale ta byla až v roce 23, jestli se nepletu, takže to bude až v příštím díle. No, potom byl ještě, jsem tady přeskočil jeden bodíček, nevím, proč tady mám napsaný červen, když tady omylem jsem
přeskočil. Já tady mám poznámky, ale mám je špatně poskládaný. Takže 7. května 22 jsem naposledy navštívil bazén si zaplavat. A bylo to hrůza, fakt jsem spíš jenom chodil, netroufl jsem si, udělal jsem pár temp, ale to srdce to prostě nedávalo, takže jako ležet na vodě, nic víc. No fakt ne, prostě bazén opravdu s tímhletím srdcem ne. No a 20. května 22 definitivně jsem dostal potvrzení diagnózy Aspergerův syndrom a začal jsem to řešit trošku akčněji, protože už jsem na to měl papír, už jsem měl nárok od pojišťovny na proplácení, že budu chodit k psychologovi pravidelně a tak dále. No, takže to byl vlastně ten květen s tím, že v červnu nebylo nic extra, šílený vedra, zase nějaký směny, nějaká cesta do Olomouce, do Prahy. A v Olomouci konkrétně 27. června 22 jsem si narazil žebro, bolelo to jak svině. Nebylo to super, no a o co horší bylo, že jsem měl mít v červenci další termín té operace dutin. A protože jsem měl to naražené žebro, byl jsem na neschopence, protože já jsem fakt nebyl schopen pořádně chodit, dýchat asi týden, 14 dní, to bylo hrůza. Jo, tak prostě to padlo, protože to bylo myslím 2. nebo 3. nevím, a července jsem měl mít tu operaci hned ten první týden, no a tím, že jsem byl na neschopence, tak se to už po 4. odložilo. Jako nic moc, a termín další operace se termín té operace se posunul zase na říjen. V srpnu nebylo zase nic zajímavého, prostě zase práce, cestování, další opékačka, jo, takže OK. A 7. září přišel další termín na operaci dutin. Konkrétně přišel termín 23. září. Výborně, za 3 týdny, paráda. Máme čas předoperačních vyšetření, výborně, tady si uděláte ještě jedno předoperační, už nevím, co to bylo, protože většinu z nich jsem měl právě, jo, ty 2 měsíce předtím, super. Výborně, za 3 týdny, jdu na operaci dutin, konečně, hurá. No a pak přišel 17. září. No a to mě přišly nějaký menší teploty. No a 18. už jsem ležel, už jsem nebyl schopen chodit. Jo, 17. jsem byl v práci, během směny mě to chytilo. Dodělal jsem směnu, 18. už horečky a šel jsem na neschopenku. A marodil jsem nějaký 3 týdny. No a mezi tím samozřejmě toho 23. jsem prošvihl termín operace. Takže se to zase posunulo. V říjnu jsem se ještě dával dohromady, protože fakt jsem marodil asi 2,5-3 týdny. Jako bylo to dost blbý. Pak jsem teda doháněl nějaký směny, protože část jsem měl nemocenskou, jenomže nemocenská je dost mizerný plat, takže jsem si nechal potom nabouchat nějakých víc směn, co nejvíc to šlo, abych měl slušnou výplatu. No a objednal jsem se a dostal jsem nový termín operace. 2. prosince. Výborně, za 2 měsíce. Tak, nějak jsem zvládl dokončit ten říjen, přišel listopad. Zase nic extra zajímavého. Do hromady dalších předoperačních vyšetření, protože tím, že se to posunulo až na ten prosinec, jo, na začátek prosince, takže zase tam byly nějaký 2 měsíce prodlevy, jo, nebo 3. Některé vyšetření už nebyly platné, musel jsem je udělat znovu, protože to bylo víc než 0,5 roku, takže lítání po doktorech, práce, návštěva Olomouce, návštěva Ostravy, do toho ten první týden, týden a půl jsem ještě se doléčoval, takže vlastně buď jsem byl v práci s respirátorem, když mi jako už nebylo potom zle, anebo jsem prostě ležel doma a kuriroval se. No a pak přišel teda konec listopadu, konkrétně 26. Měl jsem směnu noční, no a k ránu najednou bum, horečka. A docela jako slušná horečka, nějakých 39-40, takže jsem směnu dodělal, šel jsem domů, následující den jsem měl volno, říkal jsem si OK, třeba se to spraví, nespravilo, takže v pondělí 28. jsem šel na neschopenku. A tím pádem
Termín 2. prosince znovu padl. 2. prosinec, operace dutin. 4. termín nebo 5. zase padl, protože jsem byl na neschopence. Takže jako už jsem z toho chytal prostě nerva, fakt už mě to nebavilo. Jo. Marodil jsem až někde do 10. prosince, takže nic extra. Plus ještě v té době, kdy to bylo, tak jsem ještě po, vlastně v tom prosinci, po té, co jsem jakoby se dal dokupy, tak jsem jel z Olomouce do Třince, stavil jsem se jedním známým vyzvednout sáňky, nebo spíš boby, všude hromada sněhu, takže to bylo super, krásně jsem je táhl za sebou, paráda, chodil, to bylo večer asi v 6, 7, 8 hodin, chodil jsem prostředkem silnice, nikde nic nejezdilo, šel jsem do Vítkovic na nádraží, no a takhle poslouchám muziku a najednou jdu a jdu a najednou connection lost, cože, kde mám mobil, aha, muzika přestala hrát, protože mobil se vzdálil od sluchátek. No a teď jako já jsem věděl, že to bude někde v tom sněhu, že jsem asi, jak jsem si vybíral playlist, to dal ne do kapsy, ale vedle. No a teď já jsem šel prostředkem cesty a za tu dobu projelo kolem mě asi, já nevím, 3, 4, nevím, několik aut. Takže teoreticky, když jsem šel po té cestě a vypadlo mi to na zem, tak to mohlo být rozmašírovaný autem. No krve by se ve mně nedořezal, bylo to hnus, hrůza, protože samozřejmě bych si nekoupil jízdenku, nezjistil bych si jízdní řády, prostě neměl jsem rezervní telefon. Zjistil jsem, že jsem bez telefonu jako bez rukej, úplně. No, díky bohu, opravdu telefon jsem našel asi po 10 minutách, byl funkční, byl nerozbitej, OK. Díky bože za to, fakt díky. Jo, takže jsem velice šťastný, že telefon se podařilo zachránit. No a zbytek měsíce jsem se nějak tak dával dohromady. Jo, to marodění, jo, nějaký hromady směn, abych zase dotáhl to, co na tom začátku těch prvních 10-12 dní jsem marodil. Potom nějaký předvánoční přípravy, jedna cesta do Prahy, dvakrát do Olomouce, jednou do Ostravy. Takže takový rozlítaný, docela akční konec roku. Takže takhle jsem nějak strávil rok 2022. No a v příštím videu se podíváme na to, jak jsem strávil rok 2023. A mi svítí slunko do ksichtu. A já se s váma loučím. Děkuju za to, že jste to dokoukali až sem. 17 minut, výborně, dostal jsem se pod 20 minut, mám za sebe radost. Chtěl jsem to dát pod 4 hodiny. To by bylo úplně ideální, já myslím, že 10-15 minut videa by mohly být koukatelný, poslouchatelný, stejně mě jenom posloucháte, na to není potřeba se dívat, že jo, co si budeme namlouvat. Takže příště rok 23 a mezi tím si připravím něco o tom, jak na tom jsem aktuálně zdravotně, jakou mám fyzičku, kondici, oprava, jakou nemám fyzičku a jakou nemám kondici, jak jsem vyžraný jako chrochro a že je potřeba s tím něco dělat. Hele, to slunko mě fakt štve, takže jdu končit. Mějte se krásně, moc děkuju, budu rád, když dáte nějaký komentář, zeptáte se na cokoliv a na viděnou na dalším dílu, ne na v dalším dílu toho, jak jsem se měl ty 3 roky, co jsem nenatáčel. Díky a ahoj.